Léto konečně přece jen přišlo a slunce pálí. Takové sluneční brýle, kdepak takové, takové nám zatím ukazují francouzští a polští výrobci, takové zatím nemáme. Dovedete si ale představit, co by 10 takových pěkných dívek v šortkách a s takovými brýlemi udělalo v úzkých uličkách a přehuštěných křižovatkách Prahy? Černá kronika by musela mít zvláštní přílohu, ne. Brýláči. Tak na mě volali děti ve školce, když jsem se tam poprvé objevila s brýlemi. Byly takovéhle růžové a měly pérka, která se dávala za uši. Další den už jsem si brýle do školky vzít nechtěla. Podívejte se na dnešní retro optikou socialistických brýlí. Ukážeme vám, kde brýle vznikaly. Prakticky co občan Jirska, buď byl zaměstnán v okule, nebo jeho rodinný příslušník, nebo někdo z příbuzenstva. Připomeneme si, co bylo na trhu. Byla doba, kdy se ty obroučky nebo rámečky vyžadovaly obrovských rozměrů. Pak zase byla doba, kdy se to zužovalo, zmenšovalo, ty se stenčovaly. A vyspovídáme nejznámější nositelku brýlí u nás, Naďu Urbánkovou. Je to strašně jednoduchý. Každému to doporučuji. Koupit si laciný brýle a vyzdobit si je podle vlastního přání. Největším a vlastně jediným výrobcem brýlí v Československu byla Okula. Jestli jste za socialismu nosili dioptrické brýle, pravděpodobně byly právě z tohohle podniku. Jak se v Okule před listopadem 1989 vyrábělo? Do Nýrska za pamětníky se vydal Tomáš Voženílek. Jak se dělají brýle? Takhle se dělají. Dívejte se s námi. Po 48. byla u nás ve skutečnosti jediná továrna, která se výrobou obrub jako takových zabývala, a to Okula v Nýrsku. Brýlové čočky vyráběla Dioptra v Turnově. Nestavíme jen gigantické stavby. Víme urobiť aj tak drobnou a zložitou věc, jako jsou skla do okuliarů. Brýle byly poté nabídnuty největšímu odběrateli v Československu, Oční optice. Ta Okula, i když vyráběla brýlové obruby, tak to nebyl její hlavní výrobní program. Protože se zabývala výrobou stříkací technologie a tak dále. Postupem času se to podstatně měnilo, to znamená, že měli štěstí, že mohli dovážet kvalitní dovozový materiály a tím i stoupala úroveň těch brýlových obrub. No, kové obručky nemáme. Národní podnik Okula Nýrsko zatím nezačal vůbec výrobu a to, co dělá, to je opravdu minimální množství a není to zase tak kvalitní, jako bychom chtěli. Ano, tady se dívám dětské brýle, podívejte se, to je poměrně velice nevkusné. Nedalo by se s tím něco dělat? My jsme na tom taky špatně, máme zatím dovoz a naše Okula se snaží, ale zatím je to opravdu špatné. V té době, kdy jsem já přišel do Okuly, se vyráběly dva druhy obrub. Kulaté obruby, to klasické a takzvané panto. No a během té doby potom se samozřejmě zvyšovaly nároky. No a začalo se se širším sortimentem, i když nebyl srovnatelný se sortimentem, který dělali západní výrobci. Okulu Nýrsko, závod určený pro výrobu brýlových obrouček, zde zná každé malé dítě. Prakticky co člověk bydlící v Nýrsku, občan Nýrska, buď byl zaměstnán v Okule, nebo jeho rodinný příslušník, nebo někdo z příbuzenstva, takže ta vazba byla po celou tu dobu velice, velice úzká. V podstatě celou dobu byla Okula a myslím si, že i dnes je největším zaměstnavatelem tady v Nýrsku a spolu s těmi pobočními závody v té době největší rozkvětu měla někde okolo 1500 zaměstnanců, což je docela slušná porce. Je tomu skutečně tak, protože z městečka, které má přes 4,5 tisíce obyvatel, pracuje každý třetí v Okule. Okula, aby měla tady zajištěný ten pracovní potenciál, tak se snažili nebo měli takovej vliv přes okres, že pokud tady někdo jiný chtěl nějaké družstvo založit nebo nějaká fabrika něco obsadit, tak
okamžitě to prostě přes okres zrušili, aby ty lidi jim neutíkali. Kula má celou dobu, co já, moje paměť sahá, byla aktivní v tom, že si připravovala vlastní zaměstnance. No já, víte, já si vzpomínám jako učeň a první brýle, a to je dělal ještě nějaký Němec, který se potom šel do odsunu, se dělali pro prezidenta pana Beneše. A ty byly ze želvoviny, ručně dělaný, tak ty, a ty jsem na tom panu prezidentovi potom na fotografii viděl. Toto je pracoviště podnikového výtvarníka soudruha Trubače, který vymýšlí a dává podněty na nové módní obroučky. Protože naše nároky rostou. Chceme mít brýle nejenom funkční, abychom přes ně dobře viděli, aby chránili naše oči, ale aby byly také módní a pěkné. Když jsem byl na Umprum, to bylo v roce 1984, myslím, jsme byli osloveni firmou Okulan Jirsko, jestli bychom pro ně nenavrhali brýle. Tak jsme si udělali takový výlet do té jako exkurzi a byli tam jako příjemní lidi. To. A tam jsme jako ten ateliér studenty to strašně bavilo. Problém byl nějak trošku se orientovat v technologiích a nevrhnout ty nové brýle, ale ta práce byla dobrá, ale byly jiné materiály, byla jiná technologie a ty brýle dneska se pohybují úplně v jiných technologiích, to víc co mám ukazovat, třeba tady z toho titanu, nebo tady ty brýle, ty trifokály, to je absolutně už někde jinde. To jsou ty brýle, které jsme navrhli v té škole, nevím, který to byl student, to už nevím, ale pak je nosila moje maminka teda. A tady takhle, taky tady mám památku, takhle, tak je to teda retro, je to rok 84, 85. Problém byl potom, když jsme začali někdy od těch let 65 až 69 se rozjížděl i obchod, to znamená, že jsme dováželi i brýlové obruby z jiných zemí než z NDR. A ty brýlové obruby začaly okule konkurovat svým designem a barevností materiálu a podobně. Takže i tenhle ten dovoz měl vliv na zvýšení, bych řekl, výběru a výroby brýlových obrub z okuly. Což byl takový poměrně dobrý hnací motor, ten další dovoz pro to tuzemského výrobce. Ano, také brýle dělají člověka. Mohu položit jednu indiskrétní otázku? O, očekávám, s napětím. Kolik máte dioptrií, Naďo? Já mám, prosím, na jednom oku 2¾ a na jednom 2,5. A teď nevím, jestli to je napravy nebo na lima, to je jedno. Naďo, jak vypadaly tvoje první brýle? Tak abych to stručně vylíčila, to byly brýle na pokladnu. Bylo to v době, kdy jsem začala chodit do školy. Tohle jsou jedny z těch prvních, ty takzvané na pokladnu. Ano. A to byla taková, takový bakelitový hrůzný, bylo to takový béžový, bylo to příšerný naprosto. No a pak přeskočím tu dlouhou dobu, kdy jsem pak přišla do semaforu a to jsem si říkala, to bych si měla nechat udělat nějaký jiný brejle. Zašla jsem do Jungmanky, jako dneska to vidím, tam byl jistý pan optik, který už mě znal ze semaforu a říkal, no tak musíme vymyslet něco fajn. A můžu ti říct, že to byly přesně stejný brýle, jaký teďka jsou módní. Takový to tlustý tady a takový jako užší, ale silný rámeček. No do, to není do, už, co? To není špatné. Vy jste tedy žena, která může mít každé brýle. A fakt mě slušeli. Já jsem tenkrát přišla do semaforu, zkoušeli jsme 6 žen a pak jsme měli představení, ty brýle jsem sundala tenkrát a Jirka Suchý se na to koukal a pak za mnou přišel, to je jeho zásluha, říkal, prosím tě, tobě ty brýle slušej, ty nos na představení a uvědom si, že budeš jediná ženská, možná na světě, která si troufne
dělat showbiznis v brejlích. No takže zpíváš a jsi taková normální, no dobrá. Ale v brejlích nikdo. Já jsem poslechla. Dobře jsem udělala, protože vlastně do dneška brejle jsou jakýsi moje logo nebo image. To je značka. No, přesně tak. I když brýle už nepotřebuju, občas koketuju s myšlenkou, že bych si nějaké pořídila. Jen tak, s čirými skly pro parádu, což je asi víc současný nežli retro vrtoch. Jak se někdejší zákazníci chovali? Měli z čeho vybírat? A čím byly charakteristické někdejší brýle? Ti z vás, kteří nosíte brýle dioptrické, máte rovněž možnost vybrat si módní oprobu. Musíte však víc dbát na to, jaký typ se hodí právě pro váš obličej. Brýle, které se před listopadem vyráběly, byly určené především na to, aby něco vydržely. Relativně mohutné a z materiálu, který snesl i poměrně náročné zacházení. V Československu se také vyrábějí v malých sériích dámské i pánské obruby módních tvarů, určené především pro dioptrická skla. Nezřídka se stávalo, že naši pacienti nosili brýle 10, 15 i 20 let, ale samozřejmě ten výběr byl minimální. Na optice bývalo 20-30 druhů brýlí. Z toho 10 pánských, 20 dámských a ten výběr nebyl veliký. Jednu z nejmodernějších prodejen oční optiky otevřeli v Českých Budějovicích. Novinkou jsou takzvané přizpůsobovací stolky, u kterých optik pomáhá zákazníkovi vybrat správný typ brýlových obrub podle tvaru obličeje. Byla doba, kdy se ty obroučky nebo rámečky vyžadovaly obrovských rozměrů. Pak zase byla doba, kdy se to zužovalo, zmenšovalo, ty se stenčovaly. V dnešní době kromě očních lékařů vydávají recepty na brýle hlavně diktátoři módy. Stačí se jen dívat. Pak se prováděly různé úpravy povrchu stříkáním různých barev nebo pokovováním a to bylo prostě těch věcí a těch změn bylo na tom hodně. Brýle, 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 brýle. Na vašich provozovnách poměrně nemoderní, u vás tady vidím samé pěkné. Ovšem otázka módnosti brýlí u nás není tak vynikající. Alespoň zákazníci říkají, že nemáme módní brýle a pokud jsou, tak jsou velice drahé. Čím to je? To je otázka poměrně složitá. Ona totiž módnost brýlí, můžeme říct, v Československu před takovými 10 lety vůbec neexistovala. Ahoj, je tady pražská Vlaštovka. Jak vám Jana posledně slibovala, za touhle závorou začíná svět manéže, svět marengotek a svět cirkusu. Ale jak vidíte, honosné šapito nám tady schází. Já jsem je měla ty brýle všechny, vlastně ty obroučky jsem schraňovala hlavně proto, že tehdy v 80. letech to se nosily brýle a la Naďa Urbánková, takže obrovský. A dneska se nosí proti tomu strašně subtilní tvary. Takže dokud byli kluci malí a dokud je rozesmívalo to, když jsem si tyhle mouchy vzala na obličej, tak jsem je schovávala. Žádný pořádný cirkus se neobejde bez medvědů a medvědi se zase neobejdou bez rodiny Berouskových. Tak tehdy v televizi se vlastně nediktovalo po té stylistické stránce vůbec nic, protože člověk se oblékal tak, jak mu velel jeho vlastní vkus a brýle nosil tak, jaký se mu líbily, stejně tak jako vlasy a neexistovali žádní vizážisti, žádní kostyméři vlastně, který by na tu publicistiku, kterou jsem se tehdy zabývala, se nějak člověka chopili a přetvořili ho k nějakému svému obrazu, takže to bylo všechno na vlastně mý libovůli. Pojď sem k nám tady. Já jsem se tě chtěla zeptat, to je Elza vždycky takhle vzporná při drezuře? Velice populární byly lenonky v té době. V oblasti slunečních brýlí, takzvaný mekáturky, jo, to byla s tou hrazdou tady, z umělé hmoty, kde si třeba ten, kdo měl menší dioptické hodnoty, si pokud to šlo, ty plastické čočky vyndával, ty protisluneční a nechal si tam udělat dioptrický brýle a tak dále. Dětské brýle, těch se moc nevyrábělo. Já pokud si tak vzpomínám, to byly 2, 3, 4 modely a ty se vyráběly leta. Se celku ani neměnily.
Ty děti dřív asi líp viděli než dnes, nebo nebyly tak dokonale vyšetřovány v té době, aby teda byly nuceny nosit brýle. Protože já si vzpomínám, když jsem chodil do obecní školy, do Měšťanky, tak jsem neznal nikoho, kdo nosil brýle. A když už někdo nosil, tak jsme se na to dívali dost divně jako děti, na co to vlastně nosí. Dneska, když se podíváte do dětí ze školy, tak třetina dětí nosí pomalu korekční brýle, tak nevím, čím to je. Rozbité brýle přestaly už být postrachem, i když jste zapomněli, kolik máte dioptrií. V prodejně oční optiky na Václavském náměstí má svoji ordinaci oční lékař, který vám oči prohlédne, předepíše pro ně správná skla a případně i ošetří. Podle jeho předpisu vám udělají brýle, se kterými můžete hned odejít. Že je potřeba stále více brýlí, je vlastně tou dokonalou službou očních lékařů, po případě optiků, optometristů, že se na ty vady přijde. Dřív ten, bych řekl, dozor v uvozovkách nad těmi dětmi takovej nebyl. A rodiče si to mnohdy ani neuvědomovali, pokud ta vada nebyla taková, že to dítě o tu vadu se samo, jak se říká, přihlásilo. Ale každopádně, čím byla větší péče medicínská, tak bych řekl, že tím i ten prostor pro potřeby těchto dětí byl. V 8. mateřské škole v Kloučkově ulici v Kralupech nad Vltavou můžeme pravidelně zastihnout někoho z tříčlenného kolektivu oční optiky v Kralupech. Kontrolují dětem brýle, případně i zdarma opravují. Oproti dnešku se toho neumělo spousta. Tenkrát se samozřejmě už uměly samozabarovací čočky, které u nás nejvíc požadovali zákazníci ze Sovětského svazu. Velmi si vybavuji speciálně na tom Václaváku nebo v Revoluční ulici, jak chodili a chtěli chameleony, což byl jejich výraz pro samozabarovací čočky. V 80. letech se 95% produkce dělalo ze skleněných čoček, které samozřejmě byly těžší, byly rozbitný. Plastové čočky teprve začaly vstupovat na náš trh. Neukazujeme vám však len výrobu obyčajných skiel. Závod Dioptra vyrába špeciálne predovšetkým pooperačné sklá. Pre ľudí so silnou zrakovou vadou sú mnohokrát potrebné totiž sklá až o 30 až 40 dioptriách. Také sklá sme predtým dovážali z cudziny. Z takových nejznámějších postav té totality si vybavuju tak Gustava Husáka, který vždycky měl velmi silné brýle, protože měl oboustrannou afakii, to znamená, že po operaci přišel o obě dvě oční čočky a v té době neexistovaly ještě dioptická skla v těch vysokoindexových podobách, takže v těch televizních šotech, které jsme měli možnost tenkrát vidět, bylo vidět ty dna od jogurtu, který nosí v těch brýlích. Já 3 sekundy. Dobře. Dneska by pravděpodobně byl bez brýlí, protože by místo klasické čočky, kterou mu z toho oka vyndali, by dovnitř dostal plastovou čočku intraokulární, která by kompenzovala jeho veškeré dioptické vady. To znamená, že by nenosil brýle vůbec. Ty to do té škatulky, ne? A ty to normálně moje. A to si mohu dát do kapsy. Mám brýle na čtení, do kina, do deště, k zubaři, na nákupy, na procházky a já nevím, na co ještě. No a v těch se mi dobře zpívá. Naďo, když by si vzala všechny ty brýle, které jsi měla, vybrala by si jedny nejzamilovanější? Těžko.
Těžko. Já jsem je milovala všechny, protože to vlastně byly moje děti, byly to docela i moje nápady a tak, takže nemůžu je upřednostnit některý. Dobrý večer, prosím vás pěkně, podívejte, mě se rozpadly poslední brýle, zachraňte mě. Možná, že teďka ty poslední, protože ty mají už takový ty vychytávky, že je něco na dálku, něco na čtení a to už je sakum prask dohromady, takže jsou to, a jsou odlehčené samozřejmě, od té doby ta technika už to není sklo, už je to takové plexisklo, řekněme, ty brýle jsou lehoučký. A vážily tehdy? No, představ si to, tak já jsem měla 3¾ dioptrie na dálku, což je docela dost. A on než to sklo vybrousil, a když jsem to dala na nos, tak jsem měla docela otlačený nos. Dámo, sestře, a vám dám jen radu, co znám, jen tak se nuda zahání, co jen koukáš, taky zpívej. Když to znáš, tak se přidej k nám, přibroukáš potom. Brýle jsou noční můrou všech kameramanů a osvětlovačů. Jak se ti s brýlemi natáčelo? Pamatuju si to velmi dobře, protože speciálně třeba Jiříček, Lebeda, nebo pan Rašilov, že a tak dále, těch kameramanů bylo strašná spousta, tak vždycky, a to už jsem pak věděla, že nesmím teda zvedat takhle hlavu, ale teďka můžu, protože mám brýle. Ne, nemůžeš, protože kameraman už tady taky říká, že ne. Že ne? Ne, že nesmím? Ne. Aha, tak já jsem si myslela, že tyhle brýle nemají tenhle problém. Ale jsem teďka dobře, ano? Ano. Bezvadný. Tak, no a to bylo vždycky, prosím tě, nedávej hlavu nahoru. Musíš dát hlavu trochu dolů. Já jsem říkala, no to zase nemůžu, protože to budu mít podbradek. Jo, takže to byl věčný boj. Hmm. Brýle proti podbradku. No ale pak jsme se vždycky domluvili a vždycky to dopadlo dobře. Tyhle ty si zkusím, počkejme, ty by mohly být docela zajímavý. Ne. No to je hrůza, co říkáte? Podívejte se. Ne, slušej vám. Jo. Vy jste ke mně vždycky strašně nekritické, víte? Ty ne, ale pozor, tyhle jsou zajímavý. Ty já si zkusím, nasadím a teď, pane Vorel, no? Ne, tak tohle vůbec ne. Jo. Ty vám neseděj, ale nesluší vám, prosím, to a vypadáte v nich mnohem starší, nejmíň od takovejch. No, tak řekněte to rovnou, klidně. Dost. S brýlemi proti slunci se už přiblížila dovolená. V Nýrské Okule letos hodně zvýšili výrobu a především zavedli řadu dalších typů obrub. Dnes se zkrátka musí víc dbát na přání zákazníka. Tak tedy hodně slunce. O meteorologickou prognózu nebo o výrobu deštníků se pro jistotu nezajímejme. Řeknu vám, že bych si takovéhle lenonky, anebo třeba tyhle brýle, a la 60. léta, pořídila i dnes. Retromóda se vrací do našich optik a je slušivá. Retromóda probíhá v takových vlnách, který mám pocit, ty vlny se myslím opakují tak po 15-20 letech. Lenonky taky mají svoje vlny, ty chodí ve vlnách tak po 10-15 letech. A to, co se nosilo v těch 50. 60. letech, tak po revoluci už se objevily dvě vlny, kdy to zákazníci chtěli, vyžadovali a nebyla jiná cesta. Soudou náměstku, jak se díváte na otázku módnosti dioptrických brýlí? Dioptrické brýle podléhají pochopitelně jako jiné výrobky, také módě. To se projevuje pochopitelně i v naší základní výrobě, ve výrobě dioptrických skel, která musí na tuto módnost pochopitelně reagovat. Retro je v podstatě tohle. Čím větší, tím lepší. Spousta dam má snahu se za ty brýličky schovávat trochu. A tyhle jsou samozřejmě k tomu naprosto ideální. Skutečně teprve při praktickém nošení vyniknou jejich módní tvary a estetický vzhled daleko více. Nová kolekce slunečních brýlí z národního podniku Okula Nýrsko je totiž už na první pohled velmi líbivá. Brýle jsou nejen módním doplňkem, ale vhodně harmonují s letním a plážovým oblečením. Dokázala to i dnešní přehlídka pořádaná před prodejnou parfumérie na Můstku, která je patronátní prodejnou našeho monopolního výrobce brýlí.
Manekýnky předvedly celkem 24 nových druhů brýlí, které v brzké době obohatí náš trh. Z nich některé si už můžete právě zakoupit v parfumérii na Můstku. Tuto prodejnu zásobuje totiž výrobce Okulan Jirsko přednostně a cenové relace od 56 do 160 korun. Vzpomínáte na své tehdejší brýle? Jak vypadaly? A bylo snadné je sehnat? Napište nám o nich na www.retromanie.cz a nebo nám rovnou pošlete vaši retrofotku v brýlích. Mějte se hezky a za týden na viděnou. Ty moje růžový.